čau borci, dneska tady mám hosta jménem Liptoma a dneska budeme ochutnávat random věci z večerky. Takže můžeme jít na to. Takže právě teď jsme před obchodem a každý si koupí random 3 zajímavé věci, takže můžeme si to rovnou koupit a pak si to můžeme jít ochutnat. Takže by the way, hoši, vysvětlím vám ještě pravidla. Tomáš vybere 3 věci náhodný mě a já zase jemu. A pak to, co vybere Tomík mě, to já budu muset ochutnat a to je co já Tomíkovi to on bude muset ochutnat. Tak jo, let's go, jdeme na to. Takže já už jsem teda Vláďovi nakoupil a Vláďa je teď v obchodě. Teď se ukáže, co mi Tomáš vybral a co jsem já vybral jemu. Tak jo, ukáž mi, co jsme vybral. Já jsem ti vybral první věc, kakaové. A je nějakou úplně random věc, má to 50 gramů. Já jsem vybral nějaký chili oříšky. Pak jsem vybral tady nějaký pitíčko. Kronotendy, to by mohlo být kyselý, aspoň doufám. Já jsem vybral žele banán v čokoládě. Teď já jsem tady vybral nějakou kuličku, v ní nějaká marmeláda. Bro. A já jsem vybral tady tu kyselou žvejkačku. Takže teď si to jdeme prohodit a jdeme to ochutnat. Takže Tomínovi jsem tady koupil nějaký deodorant, akorát je sladký, tak ty si jezdí na herzeku. Jak ti to chutná, jak ti to šmakuje? Divný. Vedivej, ale je v tom voda nějaká, takže já to jdu ochutnat. Je to strašně nějaký sladký. Tak co, jak ti to šmakuje? Blbě, je to strašně sladký. Já to cítím až sem, ale jakože reálně. Už můžu? Ochutnej. Je to mega sladký. Ne, já to mám vypít přece. Je to dobrý. No dobrý. Co mi vybral Tomin? Nějaký želé, banány, želé v čokoládě. Takže jdeme si to otevřít. A samara. Jdeme to chutnat. Výborný. Dík chlapa. Je to dobrý. To můžeme jít na další věc. Teď si jdu já tohle, nějaký želé bonbon. Ty vago, lidi moc to nevypadá. Vypadá to takhle. A jdeme to teda ochutnat. Je to nějaký hodně tvrdý. Nebo je to jako sladký. Takže teď jdeme na další produkt, co mi vydal Tomáš. Je to tady nějaký chili kukuřiční bonbon, nevím. Jak to popsat? A to tu otevřít. Je prý ne, no. A few moments later. Konečně jsme to otevřeli, takhle to jak vypadá. A já si jdu ochutnat první, jo. Bo já se to nebojím, asi dám rovnou, jeden, radši. Dáme druhý. Jako, mám si tady takovouhle hrstičku. Jdeme to nasypat do pusy. Je to úplně normální. Teď to nabíhá trošičku. Je to jakoby, ale jako na to, že tady je chili, tak to podle mě moc chili není. A můžeme jít na další věc, tak jo, zdůr. Tak jo lidi, teď jdeme na další věc. A to jsou kakaové sušenky. Takže si to jdem rozdělat. Jak to vypadá?
Jako je to dobrý, sladký. Takže ty tady máme takovou žvejku. Aby to být kyselá, nějaká zombie žvejka. A my se jdeme vrhnout na to i ochutnat, takže si to rozbalíme. Kamo, je to úplně kyselý a je to zelený, nebo jako vypadá to hodně kyselé. Já už jsem to teda jedno, vím, jak to chutná, jo, tam to byl nepovedený záběr a jdeme to ochutnat. Kamo. To je kyselý. Nejhorší věc, co jsme tady dneska možná měli, nebo já aspoň. Kamo, to je fakt hnus. Mám zelený prostě z toho normálně. No, jako hodnotím to teda jako 5 z 10, když to tady není hodnocení, ale prostě 5 z 10, protože mně to přijde jako, že tak kyselá chuť nevydrží skoro jako žádnou dobu, je to jenom chvilku. A teď už je to zase jakoby pohoda. Tak tohle z té ochutnávky by bylo vše. A my se s Tomíkem končíme. A zdar!